Strana 24, cvičení 2, přečteme si zadání. Určete, o jaký rovnoběžník se jedná. Správnou možnost označte křížkem. Tak, než se do toho dělení rovnoběžníku na čtverce, kosočtverce, obdelníky a osodelníky pustíme, podíváme se na interaktivní cvičení. Tak, mnoho geometrických tvarů a máme je dělit. Tak, začneme začneme čtvercem. Jak poznám čtverec? Všechny strany stejně dlouhé a všechny úhly pravé. Tak tohle to podle oka je čtverec, je to tak? Tak, jdeme hledat dál. Já bych ještě viděl tady čtverec. Tady bych viděl čtverec. A co tohle? No, jako kdyby ten čtverec byl postavený na špičku. Je tady kružítko, zkusím, jestli tak, do kružítka dám, no ještě kousíček, tu stranu teďka přejdu, no je to stejné dlouhé, ty strany, tyhle ty, a tam ty taky protější, a tohle to vypadá na pravé úhly, to je čtverec, fajn, no a tohle, to není čtverec, tohle to bude obdélník, tak, takhle, No, nejsou to. To dám zrovna sem. Já budu postupovat dál kosočtverec. Strany stejně dlouhé, ale žádný pravý úhel. Tak já bych viděl tady kosočtverec, tohle kosočtverec a ještě tady kosočtverec. Tak, obdelníky. Musí tam být čtyři pravé úhly, ale. Sousední strany jsou různě dlouhé, protější, stejně dlouhé. Tak tohle to jsme si už ukázali. Tenhle ten je jasný. Tady jsou taky čtyři pravé úhly. Taky. Tak. No a zbyly nám kosodelníky, protilehlé strany, stejně dlouhé, sousední, různé a žádný pravý úhel. Hm, tak, že by. Bere nám to kufr. Ha? Co by tohle? Že. No tak nejdřív se teda to bude koso, ale že by to byl kosočtverec, že by jsme přehlédli kosočtverec, tak to vem takhle. No jo, ty strany jsou stejně dlouhé, výborně, no, tak jsme se přehlédli, výborně. Tak a jdeme zpátky do druhého cvičení, takže co vidím tady, protilehlé strany různě, protilehlé strany stejně dlouhé, sousední různě dlouhé a čtyři pravé úhly obdélník. No, tak koso, čtverec nebo kosodelník. Tak tentokrát si vám nas k sobě pravítko, zhruba 16 mm. Jo, takže tohle dáme ke kostost čtverci. Výborně, pokračujeme dál. Takže tohle bude kosodelník. Ty strany jsou tady sousední. Jasně vidět, že jsou různě dlouhé a tenhle to bude čtverec. Také správně. Tak co jsem se naučil nebo zopakoval? Zopakoval jsem si dělení rovnoběžníků na čtverec, kosočtverec, obdelník a kosodelník.